Zdravím všechny, tady je Mil, více se tavíte, vás už 44. části z naší gameplay série na hru Vigra. Dneska s Endym. Osm. Ne, asi, brácho. Takže paní, musím vám všem moc poděkovat za úžasnou podporu se suchý dílu a dneska si dáme nějakou tu eliminačku. Mně svrví v oko. Nebo hele, já tam za tebe skřípnu nějaký borce, abys byl happy, no? Tak jo. Kdyby náhodou, no. Dobré, vole. Ale já už mám novou bundu. A jo, ty vole. Andy Rybář, vole, čum na něj. Jak svině. Frajeris. Dobré, ještě prut a jdeme, no? Kde jsi vůbec vzal tu bundu? Já nevím, prostě se mi objevila najednou. Čů, jako z ničeho nic, jo. Samozřejmě. A já si na to poctivě musel vydřít, jo. Mhm. Dobré, no. Musíš mít kontakty, víš co. No jo, a co se jako tady bude dít? Jak to funguje tohle? Teď tady je kemp. Tak Andy, před věce, pojď. Jsem hned za tebou, jsem ti v pata. Au! Tak to. Ale tam střílej u toho baráku. Oni jsou vevnitř. No, co s tím uděláš? Vlevo, vlevo. A. Ale co to je za gameplay? Ty vole. Mám tady nepřekonatelnou přestřelku s borcem. Co je na ně nepřekonatelný? Dobré. Tady nikdo není? Ale je. Já jsem úplně nalevo na mapě. Je ještě nějaký recon? Recon kde? No už nevím, někde na kopci. Jdu ho skřípnout. Běž ho skřípnout, bracho. Co? Tady. Dobrý. Dobré, vole. Ej! Vole. Andy, pojď. To musíš dát, vole. To je ono, soustřed se. Tak, hezky si namíř, v klidu. No, ty vole, to byla doba. Co tu máme ještě? Další oborce. Co a toho vydá hned, ne? Tak co to je? Já nevím. Potřebuju lupnout borce. Dobrý lupy. Ty vole, Andy, co si to rozjíždí, ty vole? Ale já tady umřu. No nahned ale. Já mám granát. Na! Andy, čistič baráku, pojď mi. Dobře, jedna ve jedna. Frajer, je to prase. Tam. Nemám co říct prostě, nemám slov. Pojď mi. Remington? Dobrý, ne. Ten měl být můj. To už je konec? No, už jsem to vyhrál. Co to bylo rychlý? Mm-hmm. Kaž to, 10%, ne, tam byl kousek, ty vole, dobré, vole, co Indy je nade mnou, hej, tak to ale, to je úplně poprvé, co seš nade mnou, frajer jak prase, neskutečně jsi to tam potahal, vole, no, frajer. No, to šlo, že jo. Držubu. Tak čuníku, dáme si fielkanten, jo, že seš takovej frajer, tak jako dneska čekám, že bys mě potahal, jo, nebo něco takovýho. Ale proč zrovna tady? No, protože to je luxusní mapa, máš proti tomu něco. Jo, ty hade. Já bych šel na farmy někam. Ne, já si jdu akorát tak schladit možná, ještě narychlo, jo. Otočky, 360, nahned. A to 8, jsem kurva dlouho neudělal. No, to bys měl, jo. Tady jsou zatáčičníci. Dva. Co? No. A kam zatáčej? Ty vole, to je... Trošku mě sere, jak je to unbalanced, jo. Tady si týpek 75, víš co. Na grandiny jako svině, jo. A tady najednou boom. Olejnička, Silver Pigeon a Tomík, jo. No a ne. To je hrozně fair, no. Dobré, no. Level neznamená nic. No jako ne, ale ten přístup ke zbraní, víš co, taky není tak jednoduchý, jo. Když jsi na začátku. Tak pojďme k detektoru, jo. Aha. Nejdřív, a pak si dáme zabedněný dům asi, podle toho, kde budou borci. Dobře. Jde mumbi. Nech mě prostor, já ti ukážu, jak to tady to jede. Jo, takhle, jo, jasný. Známe to, ne? No samozřejmě.
Tak, kde jsou ty recony? Tady jsou tři. Jedem. Pome. Ale já nechci tři. To bude rychlý. Ten flash připravený, jo. Co? Ne! Co se hepnuje? Tamhle před náma. Ty vole, ten dostal hitu jak svině. Jedem. Tak jo, jdeme. Jdeme skřípnout, bracho. Skřípni ho, dodělej ho. Já tam radši hodím ten flash. Ale bacha na mě. Dobrý, ne, on tady prostě není. On zdrhnul. Kde? Já ho chci skřípnout. Já nevím, prostě zdrhnul. A? Mně to zase ukazuje zabeněný dům. Ale on je prostě někde pod zemí. Tu? Tu? Tak ahoj, jo. Co, ale ty se spoužil? To byl recon asi z 200 metrů, ale úplně nepříčetný frajer. Vždycky se trefil, jo. Aha. Tak pojď. Píkni ho. Co? Jo, píkni. Přímo před tebou, vidíš ho tam? Tam běhal. Viděl jsem ho na chvilku, no. Dobré. Ale já se tam netrefím, já mám strašně málo nábojů. Ale hovno, pojď mi. Máš ho tam, vlevo. Jo, dole. Přijel před tebou. No, o tobě neví, pojď. To je ono, to je akce. Tak to je jiný frajer tohle. No. Já už nechci takový typ. Jsou ty 75ky, prej level není nic, no. Tak jaký šmuk jsi vzal tentokrát? No, empinu, frajírek, ty vole. 200 nábojů. Tady týpek, vole, co, PM-ko a ten druhý nemá nic? No, a pozor, nějaký klan tady bude, jo, takže bacha na to. Co to za levely? Tak jo, doufám, že to nebudou zase nějaký najeťáci, jo, jak ne, tam ne, ty. Ne, to už nechci, jo, zažít tady to. To je peklo, vole, jo. Tak kam jdeme? Ty vole, detektor signálu a neumírej předem, jo. Co? Já si to tady potat tahám. To by si rovnou mohl tamhle zakopnout někam do křoví, no? Budeš to mít no stejný. Už, no mě to tady klouže už, moje snihy. To je nádherná mapa, ty vole. No já už bych chtěl, ale někam jinam, tady je zima. Co? Teď jsme přijeli, družbu. No právě. A teď jsme na takovém místě, kde se musíš jakože hodit do té fáze. Být ready, no? Aha. Mám takový pocit, že tady někde jsou borci, ale já si na to stejně šáhnu. Cú, mi to zrušil. Pome, ale přímo před náma. A u zabedněného domu. Jo, už je tady. Ty vole. Vyjepeně. Výborně. Zachránil situaci. Aha. Tak si ho vyzobej. Co tam měl? Co? Si ho vyzobej, jde se podívat, co mám. Ty hady. To bylo hodně rychlý, no. Já jsem nečekal, že ta parabelum, že bude tak hodně skákat, no. To je mrška rychlá. Jo, to je aur para, no. No to neumíš ovládat prostě. No já jsem to nečekal, no, to bys zajel páčkou pod palec. Co je? Co to je? Co je? Ale tady to je ten radiační granát. Uh-huh. Ono má všude kolem. Já chci pryč. A já dostávám damage. Ale kde je ten borec? Já nevím. Já tady šlápnu na všechno, co má. Dobrý, ne? Já tady umřu. Ne, neumírej. No to já umřu na tu radiaci. Tak s Bohem, jo, rád jsem tě poznal. Vyždíš ho někde? Ne, tady chcípnu. Tady musí někde bejt. A já už jsem mrtvej. On je taky mrtvý, on tam umřel, ten frajer. Pecka. On byl mrtvej u trezoru. Tak jo. Poslední rejdík. A ty máš nějakou ZAM něco, ne? Nějakou snipu. No samozřejmě. Dobré no. Vlítnem si na detektor signálu. Dobře, pojď mi. Tady nic není, to je úplně chudá mapa. Tady je zabedněný dům jenom. No právě, tak jdeme. No to je smutný, ale. No.
Já to budu rekonit ze dálky. Dobře. Tak, jak to vypadá? Co, všichni se běli k tomu zabedněný domu. Úplně všichni tam jsou, pojď, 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 pojď. Ty vole, Co? vezme si kofein, ať tam doběhnem. Ale já tady mačkám tlačítka. Jedem, jedem, jedem. Vole, pojď mi, bracho. To je naše. Pomalu. Ale tak na co jsme si měli tak zřejmě? Máme jednoho. Co? No, ten je mrtvej. Další budou někde zprava určitě. Přicházím do útoční pozice, přímo přede mnou je frajer. Úplně přímo přede mnou. Počkej, já zkusím, jestli půjde ke mně. Dostal... No, střílej, střílej to. Dostal hit do plátu. Pecka. Já tam mám minu, takže nevíde. A ještě tady na střeše je jeden. Dobrý, to je po něm. Vypadá to dobře. Budu kdy ho patrat. Ty to tam jako... On se mrtvej. On tady Cože? Leží u stromu, hajzl. Za tím potůčkem někde. Dobře no. Byl tady hnedka za tím a... Je za tebou. Ty vole, dobře on ale. Jsme nepřežili ani jednou, ne? Ne. No, tak to je smutný příběh, tak to doufám, že příští části se to zlepší jako frajere, no. Tak jo. Prej, já jsem Recon, vole, no, než to, vole, známe to, ne? Každopádně, vůbec si tady to katnem luxusně, jo. A příští části snad to už bude lepší, no. Takže já vám všem děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentář, a pokud se nebudete koučet, zvažte na další části. Zatím čus, borci. Jistě. Yes,